Iber sedan M5 slaví 40 let a BMW při této příležitosti představilo novou 7. generaci. A po dlouhé době to bude zase velká revoluce. M5 totiž dostala poprvé hybridní techniku a hmotnost překračuje 2,5 tuny. No já jsem zvědav, jak tohle auto bude jezdit. Se pískají ty gumy. No, je to takový, ty vole, moc strašně jako, strašně to chce chytat tu trakci. Nevíte, jestli se vám to utrhne. Je to takový poskakující vlastně. Mně tam chybí opravdu taková ta jemnost. Je to možná, někomu se to bude zdát jako strašně dravý a strašně agresivní a vlastně dobrý, protože je to takový jako zvířecí. Tyjo, ne, já vlastně z toho jako nemám ten dobrý pocit, jako jsem měl z předchozí M5-ky. A zase shodli jsme se tady na tom úplně všichni. A začněme rovnou technikou, která je tady u nové M5-ky důležitá a vlastně trošku i přelomová. Už jsem říkal, tady pod kapotou se skrývá hybridní pohonná jednotka. Nicméně BMW M nic nevymýšlelo a použilo ten systém, který už aplikovalo do toho velkého SUV XM. Takže tady pod kapotou je stále dvakrát přeplňovaný osmiválec o objemu 4,4 litru a ten samotný má výkon 575 koní a točivý moment 750 Nm. To je docela překvapivá informace, protože ten motor je vlastně slabší než v předchozí M5-ce. Tomu motoru pomáhá samozřejmě elektromotor, který je schovaný v 8-stupňové převodovce ZF. Ten má výkon 197 koní a točivý moment 280 Nm. Dohromady tahle pohonná jednotka má výkon 727 koní a 1000 Nm. Ten točivý moment má takovouhle hodnotu, protože na to je dimenzovaná už zmiňovaná 8-stupňová převodovka ZF. Co je důležité říci, tak tenhle ten balíček ještě s tím aktivním pohonem všech čtyř kol překonává hmotnosti 2,5 tuny. No a mě zajímá, jak se s tím ten motor vlastně popere. Jestli přinese tu překvapivou dynamiku a dokáže zamaskovat tak velkou hmotnost. Ještě jsem zapomněl dodat, že samozřejmě ten elektromotor je dopován z baterie, která má kapacitu 18,6 kWh, používá 400 V systém a nabíjet ji můžete výkonem až 7,4 kW, což je výkon palubní nabíječky. Samozřejmě tady máme ten aktivní pohon všech čtyř kol, který umí vektorovat točivý moment mezi levou a pravou stranou, levým a pravým zadním kolem a zároveň taky můžete deaktivovat přední nápravu, tedy úplně si z toho udělat zadokolku. Teď už ale pojďme do toho, kde se vlastně cítí M5-ka úplně nejlíp. Musím říct, že jsem byl hned od začátku překvapen, že vlastně ta hmotnost není vůbec problémem číslo jedna. Vlastně je dobře maskovaná. Vůbec nemáte pocit, ať už jedete pomalu, svižně na dálnici, velmi rychle nebo v zatáčkách, že byste z toho tu hmotnost cítili. Podobně jako u elektrických aut, kde ty kola zapadají do těch nerovností dupou a je cítit, jak je v nich ta hmotnost. To tady je velmi dobře potlačené, je to i díky tomu, jak zatáčí přední náprava. Ale já se dostanu nejdřív k tomu, kde se mi to auto líbí a v jaký poloze je vlastně velmi dobré. To je tahle ta klidová, kdy si ať už korzujete po běžných silnicích, nebo jezdíte svižně, nebo jste na dálnici, ale jste v tom komfortním režimu. Musím říct, že je velmi velkým překvapením, jak to auto dokáže v tom komfortním režimu být opravdu klidné. Relativně tiché, není úplně tiché, pořád slyšíte takový lehký dudění někde zezadu, ale je velmi klidné. Umí pobírat nerovnosti, lehce tam něco od těch kol cítíte, ale vlastně je to velmi příjemný cestovní auto, který bez problému nebude nikoho rušit a zvládnete s ním jezdit tisíce a tisíce kilometrů. V tomhle musím říct,
že je M5 vlastně pořád velmi dobrá, protože i ta předchozí tohle velmi dobře uměla. Vy tady samozřejmě máte milion možností nastavení. Pro někoho by se mohlo zdát, že těch nastavení je až příliš. Ale já si myslím, že to je problém pouze do té doby, než si s tím chvilku sednete a pohrajete, protože vy tady máte ty klasická dvě červená tlačítka M1, M2, pod to si prostě nastavíte svoje nejoblíbenější profily. My tady najednou máme to nejostřejší se zadokolkou vypnutou stabilizací, na tom druhém zase sportovní čtyřkolku, nějaký sportovní věci a sportovní stabilizaci. Pak si tady jednoduše vlastně začínáte s tím komfortním režimem, který si zase můžete přes ty tlačítka vyvolat. No a pak tady máte samozřejmě nastavení hybridu, ty pohony jednotky, kdy si vybíráte, jestli pojede na elektriku, na hybrid, Dynamic nebo Dynamic Plus, anebo si budete držet úroveň baterky. Najednou vlastně se dostanete do toho, že budete řešit jenom pár tlačítek a pár nastavení a pak už do dalších věcí líst vlastně nebudete. To vám zaručuju. Takže vlastně líbí se mi ta možnost toho ultimátního nastavení podle toho opravdu, jak vy chcete v několika různých oblastech, že si s tím autem můžete opravdu hrát a velmi hrát, měnit si rekuperaci, rychlost řazení, nejenom, že si vyberete sportovní jako styl převodovky, ale ještě si upravujete tu rychlost řazení a vy si to můžete v průběhu měnit. Ještě navíc individuálně si v tom režimu můžete dát všechno ostrý třeba kromě převodovky, všechno ostrý kromě třeba podvozku. Prostě ten rozsah toho nastavení je strašně velký a podle mě si to za chvilku najezdíte, tady si uložíte dvě, tady budete mít komfortní a jenom si budete vybírat, jestli chcete jet na elektriku nebo na motor nebo hybridně nebo prostě dynamicky. Fakt jako za chvilku si to zažijete, to je velmi dobrý. Na tu elektriku to umí jet do nějakých 142 tachometrových, samozřejmě to nemá takovej velký zátah, ale jede to v pohodě dálniční rychlostí. Sranda je, že to furt má nějaký drobný zvuk i na tu elektriku, takže vlastně vám nepřijde, že jedete takovým tím úplně čistě tichým elektromobilem, ale funguje to jako bezvadně a já si myslím, že na tu plně nabitou baterku dáte klidně 50-60 km, to by neměl být pro M5 problém. Teď se už ale postupně dostáváme k tomu, co mi úplně tak na tom autě nevonilo. My jsme vlastně tady už měli možnost jet nějakou dobu po dálnici, vyzkoušet si tu maximální rychlost i akceleraci. Máme ten otevřený model, to znamená verzi s tím M-Drivers paketem, která má maximální rychlost 305, takže opravdu bez problému jsme tady měli maximálku, co jsme mohli, nějakých 290 jsme zkusili, ale co nás jako velmi zarazilo, že ta dynamika vlastně není impozantní, není překvapivá a nebyli jsme z ní tak vyjeveni, jak jsme jako očekávali z toho vlastně z té celkový pohonné jednotky. 727 koní, 1000 Nm, přeci jenom jsme očekávali vystřelení někam na Mars a ono to prostě nepřišlo, zvlášť na té dálnici. Nám se dokonce stalo, že na nás v jednu chvíli tlačila M8, zřejmě Competition, tak jsme ji uhli, zapli jsme si tady všechno do toho nejvíc sportovního a zkusili jsme ji stíhat a my jsme nebyli schopni se jí držet. Ta M8 nám normálně upláchla. To bylo pro mě velký překvapení. Takový to zrychlení ze 120, pokud nejste zpomalí zatáčky, tak vlastně vás vůbec nepřekvapí, jak to auto jede. Naopak byste říkali, já jsem čekal něco víc. Tady v tom možná má vliv ta hmotnost, kdy to auto prostě nezrychluje a ten samotný motor má menší výkon, než měla předchozí generace. To musím říct, že mě hodně, ale jako hodně překvapilo. No a teď už pomaličku můžeme jít na ty dojmy z té převodovky. Já už si to tady přehodím do toho jiného režimu. Vy, když se přehodíte do těch sportovních nastaveních, tak samozřejmě se nastane to, co, na co jste zvyklí, to znamená intenzivnější reakce z plynového pedálu, výraznější zvuk, samozřejmě trošičku přiumělkovaný. Na druhou stranu jsme se ale tady shodli s jedním mým kolegou, odborníkem na BMW, Petrem Hankem, že to ale není jako vůbec špatné. On si ten motor občas i zabrumlá vzadu z toho vejfuku, ale vlastně to není nic teatrálního, není to takový to, že by to šíleně práskalo, strašně byste to slyšeli vevnitř, ale je to takový lehce potlumený, někde tam lehce vzadu a vlastně ten zvukový projev není některak jako špatný. Vlastně se to dá
Jo. Potom ten zátah z těch menších rychlostí, jako teď jsme tady jako měli, tak není vůbec, vůbec vlastně špatný. To znamená, to auto jako z těch nižších rychlostí, z trojky, z dvojky, jako umí vystřelovat, ale pořád jako není to to, co by člověk měl být z toho jako omráčený, že by nějak jako zásadním způsobem by ho to zarazilo do sedaček a teď by si řekl, no ty kráso, tak to bylo jako brutální. Jede to, ale nevím, možná jsem asi očekával něco víc, než mi to auto reálně prostě dalo. S designem nové M5-ky jsem se musel trošičku srovnat. Přeci jenom na těch fotkách se mi tolik nelíbila, ale tady v reálu už je to výrazně lepší. Ten předek je docela pro mě v pohodě, je takový hodně děravý, je tam odkryté hodně to chlazení a je vidět na tom autě, že potřebuje k sobě hodně čerstvého vzduchu, aby se ten motor a pohonná jednotka celkově dobře chladila. Tady po stranách jsou potom vstupy k brzdám, aby ty brzdy měly dostatek čerstvého vzduchu. Když se podíváme na ty rozměry, tak samozřejmě ve srovnání s tou předchozí generací nová M5-ka výrazně narostla. Zůstanu ještě u blatníků. Tady jde o srovnání s normální pětkou. Má hodně vyboulené blatníky a přední náprava, ta je větší o více než 7 cm, zadní potom o 4,8 cm. Líbí se mi vlastně, jak to je zpracované, to nadkolí, ten blatník, ty kola v tom, že to auto není příliš vysoké, kola jsou v tom tak akorát a je to tak jemně vytažené, není tam takový ten skok. Co se týče rozvoru, tak ten nám narostl oproti předchozí generaci o 3,4 cm. Délka potom narostla dokonce o 13,1 cm. No a nová M5-ka oproti té předchozí je širší o 6,7 cm. Takže vidíte, že je to jako pořádný kus auta. Tady z boku je vlastně ten design takový velmi čistý. I když to je sedan, tak tady není takové to klasické zalomení toho C sloupku a potom toho kufru, ale je tady plynulý přechod až úplně na konec auta. A ze spoda potom podél dveřích jde takový trojúhelník. Co se týče té zadní části, tak to se mi moc nelíbí. Je tady ten hezký karbonový lip na výku kufru, ale vadí mi dvě věci, a to je tahle ta odrazka v tom nárazníku na obou stranách. Mělo by to jakoby rozšiřovat to auto, ale mně se tyhle na výšku postavené doplňky nelíbí a potom ten difuzor. Já si myslím, že M5-ka vždycky byla takovým tím uhlazeným a decentním autem, které nekřičelo do celého světa, já jsem ten super sedan. Tady tohle je za mě příliš moc. Interiér nové pětky je naopak starý známý. Vlastně tady zas až tolik těch nových věcí není. Před sebou mám volant, který má docela tlustý věnec. Je tady znát z toho interiéru velmi dobrá kvalita, jak použitých materiálů, tak i toho dílenského zpracování. To musím říct, že v tom je BMW špička. Já nejsem úplně příznivce těch barevných světelných her tady v interiéru, ale je vtipné, že tady v té liště máte tu trikoloru BMW M. No a pochvalit musím jednoznačně sedačky. Ty jsou velmi dobré, nejenom, že jsou příjemně komfortní. Tady v těchto sedačkách si dokážu představit, že vydržíte tisíce a tisíce kilometrů. Dají se velmi dobře nastavit a je to takovýto sezení, který mi u ostatních aut chybí. Prostě hezky dole, můžete si nastavit sedák, opěrák, přifouknout to, dobře to drží i nahoře ramena. Prostě ten posaz za volantem je tady vlastně správnej. Ten typický pro vozy BMW M. Teď už jsem předsvaknutý v tom sportovním módu, mám tam čtyřkolku sportovní, motor, hybrid, všechno do sportovna, jenom nějaké drobnosti nemám úplně tak ultimátní, ale tady musím říct, že M5-ka samozřejmě z těch pomalejších zatáček vystřeluje dobře, ale mám tady zase několik vlastně drobných takových věcí, které mě na tom autě vadí, a to je chování převodovky, která v tom režimu Sport Plus,
tak strašně divně kope, když jdete do vyloženě nižšího kvaltu, tak dáte full gas, tak to tak divně s tím autem trhne, kopne, my jsme si to tady několikrát ověřili a je to strašně zvláštní. Ono to vlastně je ve výsledku lepší, když si pak dáte spíš jako dynamik nebo sport a nemáte to v tom nejvyšším. Tam to tolik nedělá takovej vizuální a vlastně pocitovej brajgl ta převodovka, ale zase je o chlupínek pomalejší. Jo. Je to fakt zvláštní, stává se to především v tom, když jdete z nízkých rychlostí, z dvojky, z trojky na plnej plyn, vytočíte to až nahoru a tam se rozhodnete potom přidat, tak to kopnutí je takový dvojitý. Pak je tady samozřejmě chování toho podvozku, jak už jsem říkal, tak jsem chválil a musím to pochválit, je tady skvělý fungování přední nápravy. To auto velmi ochotně zatáčí, samozřejmě nechybí tady i natáčení zadních kol, takže na jakýkoliv povel volantu to auto má strašnou chuť jít do té zatáčky, ale vlastně chybí mi tady taková ta úplně super jistota a taková ta jemnost v tom chování M-kovýho bavoráku, tak jak si to pamatuju u té předchozí vlastně M5-ky, jo, kdy to auto prostě strašně krásně se dalo posadit do té zatáčky. Vy jste přesně odhadli, kolik to potřebuje plynu, kolik tam, jakou rychlostí tam můžete najet, jak to hezky odbrzdit. Tohle všechno bylo takový jemný, plynulý, já tomu říkám až medový a měli jste radost to auto jako řídit. A to tady trošičku chybí. Mně tady přijde, že to auto je takový digitální, robotický, že se tak kymácí a vlastně před každou tou zatáčkou, když opravdu jedete rychle, tak si nejste jistý, jak ten předek tam posadit, aby to jako dokázalo zvládnout, jo. No, sice pískají ty gumy. No, je to takový, ty vole, moc strašně jako, strašně to chce chytat tu trakci. Nevíte, jestli se vám to utrhne. Je to takový poskakující vlastně. Mně tam chybí opravdu taková ta jemnost. Je to možná, někomu se to bude zdát jako strašně dravý a strašně agresivní a vlastně dobrý, protože je to takový jako zvířecí. Tyjo, ne, já vlastně z toho jako nemám ten dobrý pocit, jako jsem měl z předchozí M5-ky. A zase shodli jsme se tady na tom úplně všichni. A dokonce jsme tady s Petrem Hankem měli to auto v tom režimu za dokolky. A i tam je samozřejmě hezký, jak se snaží ty gumy chytat ten grip. Nicméně s tím se tak těžce driftuje. My jsme si právě s Petrem říkali, že předchozí M5-ka to byla radost. Tam člověk zatočil do toho driftu, založil na ten drift a přesně věděl, jak to auto dá, jak to protáhne, jak to s tím vytáhne, jak se to dobře ovládá. Nebál se toho a tady normálně ty kola zadní poskakují, když to roztočíte. Nechtějí do toho velkého protočení a když už, tak to opravdu musíte dát jako na nízký kvalt, full gas, aby se to hodně utrhlo, jenže pak to dotažení není vůbec plynulý. Musím říct, že jsem byl jako překvapený z fungování toho celku v tom, na té hraně, že když s tím autem jedete nad těch 80%, tak je to strašně takový neurovnaný, uhádaný, nečistý, nejemný, prostě takový jako divoký, ale blbě řiditelný, protože se pohybujete obrovskýma rychlostma na té okresce a strašně těžko se to vlastně jako řídí. Pak jsme přišli na to, že úplně nejlíp se ta M5-ka na okreskách cítí, když jedete takových těch 70-80%, když tam nemáte všechno na sport plus, ale dáte si tam třeba dynamik nebo jenom sport a vlastně nevyužíváte to auto na úplných 100%, tak v ten moment nám přijde, že je vlastně příjemný, že jako funguje tak nějak, jak bychom si jako představovali. No, vidíte zase ty kola, trrr, prostě nechce to jít do toho protočení, jak, tak jak to známe.
mám nějaký zatáčky. A i ta převodovka v tomhle řeší no. Zadí docela jako pomalu. Za mě, jakmile se to dostane o ten stupen níž té rychlosti, tak to sice tolik nekope z těch výjezdů nahoru, ale zase to dolů chvilku trvá, než to jako podřadí. To musím říct, že to je jako další věc, která mě na tom jako trošku mrzí. Jo. Takže je vlastně jako strašně těžký tam najít na tu hranu to nejideálnější nastavení, který jako můžete mít. Jo. Strašně kousavý. No, teď už nic. Ty vole, no. Jako člověk si musí opravdu jako dávat pozor, že se připravuje k tomu, že se jako něco uděje. Musí se hodně hlídat. Ten předek je dobrý. Tam se mi líbí, že se to umí jako opřít o ty kola. Opravdu tam mně přijde, že to udělali dobře. Maskuje to tu hmotnost, která je opravdu velká, ale vy ji tady necítíte. No. No. To furt tam v tom skluzu jsou cítit, jak se to snaží prostě chytat tu trakci. No. Není tam taková ta hravost, je to zběsilý auto, který jede brutálně rychle. Takže nějaký finální hodnocení? M5 startuje novou etapu svého života. Je to úplně něco jiného, než jsme doteďka byli zvyklí. Je to prostě hybridní technika, ta přináší úplně jiný styl a směr toho auta. To auto je super. Na dálnici, v komfortním režimu, do 80%. Je dobrá v tom, že odjedete od baráku čistě na elektro, můžete projíždět město na čistou elektriku, nebudete štvát lidi tím, že to je hlučný, ale už mu schází těch posledních 20%, jako měli předchozí M5. To tam prostě v tom autě chybí.